Paní prodavačko, dobrý den. Neviděla jsem vás nejmíň přes týden. Máte dneska pěknou kořenovou zeleninu. Starý už mě zase churaví. Snad ho vitamíny, snad ho uzdraví. Přes rok lempíruje, potřebuje medicínu. Jsou ale málo zralý. Potom kilo jablek, nejak lák. Od okurek, kyselý. Starý už je zase ve špitále. Byl včera přes hodinu a půl na sále. Vzal ho žlučník a má chycenou ledvinu. Tyhle jsou ale málo zralý. Potom kilo jablek, nejak lák. Od okurek kyselý. Starý už je zase ve špitále. Byl včera přes hodinu a půl na sále. Máte dneska pěknou kořenovou zeleninu. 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 Thank you.